strašně se na to těším, protože tohle je kultovní představení. Já ho mám strašně rád, mám rád všechny hlavní představitele, prostě tady se to sešlo tak, jak mělo. Takže se zdravým respektem, ale těším se. Pro mě, aspoň osobně, že si vlastně s daleko větší jakoby intenzivností uvědomuju větší propojení prostě s tou vyšší mocností, s tím Bohem, když to řeknu úplně otevřeně, i s tím Kristem. Si myslím, že to prešlo nějakým prírodom aj u mňa. Prostě jsem nad tím včera premýšlel, že je to iné, sa cítim v tom nějak lepšie, som to prijal za svoje, ako by sa to spojilo. Včera mi niekto povedal, že ja nehrám Ježiša, že ja ho tam žijem na tom javisku, a tým, že nie som herec, tak to môže byť aj pravda. Ja mám vždycky trému, není to, že bych šel na jeviště bez trémy, a kdo ji nemá, tak buď kecá, anebo je hodně dobrý. Ale já prostě mám vždycky trému, takže ať je to na premiéře, anebo na představení, já budu vždycky s troškou takový zdravý trémy. Já tam mám takovou improvizovanou část, která tam není napsaná, dřív jsem se na to připravoval, ale teďka to beru, co slina přinese na jazyk, a snažím se nějak vyjádřit k aktuální situaci. Ježíš Kristus, jaké štěstí stát ti tváří v tvář. Čím jsi slávu vysloužil? Kde máš svatozář? Dámy a pánové, přijďte do divadla, přijďte na Ježíše a pojďte si ho s námi užít, protože to je jedno z nejúžasnějších představení, který znám. Přijďte v podstatě na cokoliv, všichni lidi jsou strašně rádi, že už vám můžou hrát, takže budeme rádi, když přijdete. Já vím, že to nemáte vůbec jednoduché s těma rouškama a s těma kontrolama, já vás obdivuju za to, ale přijďte za náma a my vám to zase vrátíme na tom jevišti. Milí diváci, velmi srdečně s láskou vás chcem pozvat ještě na představení Žízka Superstar, lebo srdce vám tam položíme a si myslím, že je to výborné představení. Přijďte.